jsem ji psal poprvé. Vím zcela bezpečně, že já sama jsem ho psal. A nemůže snad být chyba v té značce? To je vyloučené. To psal vlastně sám šéf, to nemůže být chyba. Pamatujte si, že v tomto domě může sebemenší maličko znamenat katastrofu. Na nás závisí mnoho životu, ale právě taky naše cesta plná nejrůznějších nebezpečí. Můžeme si vysloužit vděk lidstva, ale právě tak se ještě dnes v noci můžeme všichni dostat do vězení. Na to nesmíte nikdy zapomínat. Promiňte, už se to víckrát nestane. Ernestine Pineda. Otec neznámý, matka až přes příliš známá. Utěk z domova naléhá. Prosím vás, mohu se vás něco zeptat? Já vím, že se to nesmí, ale mně se stalo něco podobného, tak úplně hoří nedočkivost. Zvykněte si. Na nic se neptat a plnit příkaz. Věřte, že tak je to pro nás všechny lepší. A ještě něco. Když jsem přišla mladá dáma se svýma očima a modrou růží, tak ji okamžitě přiměla. Ta s tou kyticí růží. Jak to víte? Promiňte. Zaslechla jsem to, když to říkal šéf. Pane ředitel. Mám pro vás velkou novinu. Ty smutné oči, na které jsme čekali, už jsou tady. Pane ředitel, děkuji. Nevím, jak bych vám poděkovala, ale přesto bych ráda viděla, kdo mě pozná. Pane ředitel, vám všechno vidím. Nechcete se opravdu pozdravit? Zdá se, že jste trošku nervózní. Velice nervózní a hlavně zmatená. Uklidně. Ujišťuji vás, že jste tady mezi přátel. Nemohu vám opravdu nic nabídnout. Ne, jste velice hodná, děkuji. Opravdu. Promiňte. Je tady nějaký pán a chce mluvit s někým z Čechkas. Ach, počkat. Ale má doporučení od doktora Ariela. Osobně od doktora Ariela. Tak ho okamžitě. Neinformoval mi o ničem. Pouze mi dal tuto adresu a řekl, že tady se dovolím. Uvidíme, jestli to bude možné. Nevím, zda si svá jméno porovnáte pro sebe, nebo jestli vás mohu představit. V každém případě se považujte za to. Prosím. Rád vás pozdravím. Ne, ty unesené děti, to je uloženo v archivu. A v tát moment, to je co jiná. Takže kuřák, já... Dovolíte, slečno? Dobrý den. To jste mi velice mě těší. Ne, prosím vás, teď ne. Ne, nenaléhejte, já opravdu teď nemohu, já vás sama zavolám, ano? Tak, nashledanou. Pojďte, slečno, ta práce tu může počkat. Omluvte nás, prosím, na okamžu, se nutím. Promiňte, slečno, máte aspoň přibližně ponětí, kde to jsme? Ne, a vy? To já také ne. No to je zvláštní. Nikdo z nás dvou neví, kde to jsme a přece jsme tady oba. A máme vůbec správnou adresu? Přidalo z Amoru 2448. Tak to jsme na správné adrese, o tom není pochyb. Ale kde to vlastně jsme? Měla to uvažu od té chvíle, co jsem vešla. Co ten kuřák opíjá? A ty unesené děti, no ať mi nikdo neříká, že toto je normální. Já nevím, ale když si taková slova vytrhnou ze souvislosti, mohou působit úplně klamný dojem. Víte, já bych spíš řekla, že to je nějaká sekta. Sekta? Jaká? No asi tak. A kdo vás pozval? Nevím, je to anonym. Vždyť jsem si to myslel. A s výhruškami. Řekla bych, že s nejkrásnějším slibem, jaký jsem kdy v životě dostala. No, hezky to tady začíná. Uvědomujete si, slečno, jakého můžete být nebezpečí? No, mladá, hezká žena,
A ještě k tomu sama. No, dobrý den. Dobrý den. Můžete být klidný, nikdo mě nesledoval. Za to ručí. Díky. Nasled. Nasled. No tak, teď je to teprve jasné. Kdy dostali jsme se mezi lupičskou bandu? No, neměli bych ho zavolat policii. Ale vy si myslíte, že jsou tak hloupí? Určitě už přerušili vedení. Tak přece ale musíme aspoň vás opomoci, no, hodně to dá. To se ptáte vy. Vy, která jste chtěli všechno, co jsem zkusovala. Promiňte, ale já vůbec nechápu. Vy dobře chápete. Oba jste byli pod vedení, nechte nás odejít. Neslyšela jste, Hrano? Nechte je odejít. Pan Cepita. Zřejmě tady došlo k nějakému politování hodnému omylu a vy máte právo na vysvětlení. Chci vás ale ubezpečit, že nic z toho, čemu jste možná ve svých dohadech, až do této chvíli dospěli, není pravda. Nejste mezi žádnými únosci, ani mezi zloději, ani mezi blázni. A pokud je tady obyčejný, nepřišla jsem proto, že byla podvedena, ale naopak. Je na cestě ke své záchraně. Ale jestli chcete žít tak, jak jste žila ještě včera, prosím, máte dveře otevřené. Rozhodněte se sama. Půjdeme. Proč jste říkal, jestli chci žít tak, jak jsem žila včera? Kdo jste? Ale tady přece nejde o mě, tady jde o vás. Co ode mě chcete? Jen jedinou věc, slečno Quintanová, ale ta věc je příliš důvěrná na to, než abych to mohl říct přeci. Nechci nás osamotně, prosím. To myslíte vážně? Ten člověk nože, já jsem si tím jistá. Doprovojte pána Hranova a všechno mu vysvětlete. Žádné tajemství přijde. Děkuji vám, jste jediný člověk na světě, který se někdy zastřel. Pojďte prosím k vám. Tak už jste se uklidnila? Ano, samozřejmě jsem uklidná. Prosím, můžete mluvit, chtěl jste mi přece něco říct. Nejprve mi odpovězte na jednu otázku. Co se vám stalo včera v noci? Nemáte právo se mě jako ptát. Ale je to nutné. Odpovězte mi, prosím. Prosím, nazvěte mě všechno, si to znovu připomínám. Nebuďte jako malé dítě. Podívejte se do očí. To nejsou oči ani policisty, ani soudce. Tak co se vám stalo včera v noci? Byla jsem strašně zoufalá. Život se mi zdal zbytečný. A myšlenka nás viděla stále silnější. Chtěla jsem na něco myslet, ale nešlo to. Snažila jsem se ve svých vzpomínkách najít alespoň jednu jedinou něco, co by mě znovu pozvedlo, co by mě znovu vrátilo smysl života, ale všude byla jenom tma, prázdno, nikde nic. Zhasla jsem si. A pak jsem najednou uslyšela hroznou ránu. K smrti jsem se vytisila. Když jsem pak konečně našla odvahu k tomu, abych rožnula lampu, mezi střepy po okně ležela kytice růží a u ní byl lístek s jediným slovem. Zítra. Jediné, co jsem v té chvíli věděla, bylo, že této noci ještě nemohu zemřít, že se musím dozvědět, kdo mi napsal ten lístek. A té noci jsem byla šťastná. Poprvé šťastná se svou první kytici růží. Moje kešetka je jediné slovo. Zítra. A ráno potom, když jsem se probudila... A ráno, když jste se probudila, tak jste našla pod dveřmi modrou vizitku, na které bylo napsáno. Nestrácejte víru v život. Čekáme na vás. Jste byl vy? Ano, já. Proč? Já vás vůbec neznám. Jak jste mohl vidět? Máme dobré informace. Vy jste se dozvěděl, že jste ztratila práci a potom jsem vás viděl v tom dešti. Hned jsem si řekl, že vás musím sledovat. Vůbec jsem si toho nevšimla. Ale jak jste mohl uvodnout, co se mělo stát? Vstoupila jste do pokoje
když je žena sama a nechá otevřené dveře, tak to znamená, že už z ničeho nemá strach. Kdo jste? A co je tohle za dům, kdy se všechno zdá být tak přirozené a zároveň absurdní? Hned se to všechno dovíte, ale prosím, berte to trošku z nadhledu. I sebevážnější věc se dá říct s úsměvem. Slyšela jste někdy o doktoru Ariolovi? Ne, jen jeho jméno tady četím. Ano, je to velice zámožný a ušlechtilý člověk. Člověk s bohatou fantazií. Víte, na světě vznikají dobročinné organizované spolky. Někteří lidé to chápou jako samozřejmost. Někteří jako nutnost, někteří z dobročinnosti dokonce těží. Ale až na doktora Aria ještě nikoho nenapadlo, že by to mohlo být tak, aby měl. A to je všechno? Ano. Dobročinné instituce. Já vám, pane, děkuji, ale na avízu jsem nečekala. Ne, prosím, uklidněte se. Vy jste mi nerozuměla. Nám nejde o to, o nějaký kulturek, anebo o kousek chleba. To, oč my se zde pokoušíme, je něco naprosto jiného. Nám jde o konání dobra pro duše. Pro duše lidí? Materiálními nesnázemi se dneska zabývá kdekdo, ale kdo by pomyslel na ty, kteří umírají bez jediné krásné vzpomínky? Na ty, kteří v životě nepocítili veze chvíli při záhání tajemství a víry? Už vám to začíná být jasné? Já nevím. Všechno je tak zvláštní. Víte, připadá mi to jako stránka vytržená z knihy nebo jako nějaká hra? Ano, a přesně právě o to tady jde. Proč jim stále zabírat poezii do knihy? A proč ji nepustit na vzduch, do ulic, do zahrad? Už tomu teď rozumíte? Ve myšlence asi ano, ale nevím, jak by mohla být užitečná. Opravdu ne. Řekněte mi, byla byste tu teď vy, kdybych já včera v noci nebyl hrál? Promiň, prosím. Svým způsobem to asi musí být velice namáhavé. Podaří se vám vždycky všechno to, co chcete? Ne, samozřejmě, občas se nám taky něco nepovede. A děkuji vám. A za co? Protože jste se konečně usmála. A umíte to náhradně dobře. Uvidíte, vy nakonec budete patřit k nám. Tomu nevěřím. Řekněte mi, je vás jeho? Potřebujeme stále více a více lidí. Hlavně, že? A ten člověk, ten pobura, co tady před chvíli vešel s tím perlovým náhrdelníkem, ten taky patří k vám. Ano, to je zloděj, který okrádá zloděje. Má zlaté ruce. A na co? Je specialistou na chlapce, kteří opouštějí ulepšovny se zlými úmysly. Máte ten? Aha, asi ano. Takže když oni... Tak tenhle je sleduje a... Ano, přesně tak, vidíte, jak už do toho vnikáte. Zdá se, že ano, ale co potom? Potom ty ukradené věci vrátíme majiteli a zlodějček od nás dostane modrou vizitku, na které je napsáno. Už to chlapče nikdy nedělají. Někdy se to podaří a on přestane krát. A vaši přátelé jsou profesionální umělci? Umělci to jsou, ale profesionální nikdy. Víte, my nemůžeme zaměstnávat profesionální herce, protože ti očekávají potlesk při odchodu ze scény a toho se u nás zpravidla nedočkají. Jak mi to všechno jde do hlavy. Řekněte mi, ale pravdu, prosím vás, nejste vy tak trochu, já nevím, jak bych to řekla. Já vám rozumím, jen to klidně dopovězte. Ono to opravdu na světě tak chodí, že ten, kdo není zrovna pitomec, musí být tak trochu blázen, ne? Já bych stejně ráda viděla vaše archivy. Musím mít velice zajímavé příběhy. Nemyslete si. Nejzajímavější bývají obyčejně nejjednodušší. Tak. A teď si to rozmyslete. Tady máte krásný dům, dobré přátelé a zajímavou práci. Chcete u nás zůstat? Já vám děkuji za tu laskavost, ale nevím, co bych tady mohla dělat. Já skutečně nevím, či bych vám mohla být na pomoc. Opravdu ne. Tak za prvé si věřte. A za druhé, nemyslete si, že je třeba velkých věcí. Sama jste se přesvědčila, že vám vystačí prostá kytice využít zachránění života. A vy máte pro začátek okouzlující úsměv. Děkuji vám, jste velice pozor, aby nedošlo k nedorozumění.
To nebyl kompliment, ale pouze zjišťování vašich možností. Já teď s vámi mluvím jako ředitel a mojí povinností je proměnit ten úsměv, který je zatím pouze okouzlující, úsměv užitečný. A vy si myslíte, že úsměv může být užitečný? Určitě. Šla jste někdy kolem zadního draktu věznice? Ne, je to smutné místo plné odpadku a starého železa. Ano, ale nad tím jste měl říct, že za to může žít uvězněný člověk. A ten člověk nemá před očima nic jiného než ten štěnavý konce země. Jděte tam zítra v poledne, podívejte se směrem k té říži a usmíte se. Nic víc. A další hodně tam jděte znovu, u té životě, a pak další hodně a další hodně. No počkejte, já, promiňte, já mám pocit, že vám nerozumím. Největší úzkost ve vězení vyvolává prázdnotu. Tak dělá čas konečně. A když ten člověk uvidí, že se ten zázrak opakuje, ty noci se mu budou zdát kratší při pomyšlení zítra. Ale tak co? Budeme, přátelé? Budeme. Děkuji. Byl jsem si tím jist. Helena? Tak se můžete přijít a přiveďte mi prosím toho pána. Tak co? Vše je vyřešeno? Ano, sečeno, z nás zůstane. Konečně, gratuluji vám. Dejte ten pokoj soukry do zahrady a všechny představte. Co ty tam máme? Já jsem úplně nadšená, je to páječí únos. Pokamžitě ještě. Uděláme to, že zkouší. Představte si, tady je tam říč. Ukažte. Ano tak. Želík. Promiňte, já jsem docela zapomněl. Vy jste pan? Balboa. Fernando Balboa. Moc mě těší. Doufám, že sekretářka vám vše vysvětlila a že už jste se ukryli. Ano. Nebýt toho, co mi sem přivádí, schutí by se tomu zasmál. Avšak ještě ty dámy z klopy. A tak pokud je jenom o to, to se dá snadno napravit. Whisky, sherry. Ale to je jedno. Hlavně, když to bude něco mokrého. A můžete povídat? Víte, když jsem šel jsem k vám bez velkých iluzí. Avšak po tom, co jsem nyní slyšel, věřím, že má-li mi někdo pomoci, pak jste to jenom vy. Uděláme všechno, co bude v našich silách. Mluvte se mnou zcela otevřeně. Děkuji. Ten příběh začal již před léty. Představte si velkou, šťastnou rodinu, kterou najednou začne stíhat neštěstí za neštěstí. Až si nakonec bude jenom otec, matka a nejstarší syn. Ostatní tři děti tragicky zahynou. Ze strachu, abychom neztratili toho posledního, byli jsme k němu příliš shovívali. To byla naše jediná vina. Podezřelá přátelství, celé noci venku, dluhy za hazardní hry. Jednoho dne se vrátil s kalnýma očima a hlasem, který jsme nepoznávali. Byl to skoro ještě chlapec. Už měl vlastnosti dospělého ničení. Přistihl jsem ho ve chvíli, když se chtěl vloupat do zásuvky mého pracovního stolu. Byla to scéna, kterou si velmi nerad připomínám. Urážel mě. Dokonce ruku na mě chtěl stáhnout. A přestože mě to až do hloubky srdce bolelo, tak jsem to nakonec já, kdo ho uvedil. Pak jsem ho vyhodil z domu. Už se nikdy nevrátil? Ne, nikdy. Jedinou jeho ctností byla hrdost. Když se mi podařilo vypátrat, kam odešel, nalodil se jako černý pasažér na nákladní loď odjíždějící do Říma. Od té doby uplynulo 20 let. Měli jste o něm nějaké zprávy? Ano. Od falešné hry přešel k pronevěře. Od falešných papírů a pistoli v kapse. Zkrátka, profesionální ničema. Žena o tom přirozeně nic neví. Nikdy mi neřekla ani
slovičko výčitky, ale to zavřené piano a to křeslo obráceně zády k zahradě. A to dlouhé mlčení, po celé dlouhé roky. To bylo horší než všechny výčitky, jako kdybych já za to mohl. Jednoho dne se jí dostal do rukou dopis z Kanady. Ale to jste nemohl dávat pozor? Co pak to jste nemohl zabránit tomu, aby se jí dostal do ruky dopis, který jí mohl zabít? Naopak, byl to dopis na usmířenou. Můj syn popsal 3 stránky krásnými sliby a vzpomínky. Promiňte, že jsem vás tak předušil, tak hlubě jsem vám do toho zapomněl. Předbíháte totiž teprve teď. Ten dopis byl falešný. Napsal jsem ho já sám. Vy sám. Co jiného jsem měl dělat? Nemohl jsem se dál dívat na to, jak je moje žena den ode dne strápenější. Po těch 3 stránkách se opět piano otevřelo. A křeslo. Křeslo se opět dívalo do zahrady. Velice správně. Sice trochu obyčejné, ale účinné. A co bylo potom? Pak už nezbývalo nic, než v tom pokračovat. Moje žena byla šťastná. Odpovídala na dopisy. A každé 2 nebo 3 měsíce dostala do písma. Bylo třeba jen ohled udržovat. Ha, je to jak sněhová koule. Jednoho dne dosáhl můj syn univerzitního titulu v Montrealu. Jindy to byla cesta na saních, jedlovými lesy, kolem jezer. V dalším dopise začal můj syn studovat architekturu. Pak se zamiloval do krásné dívky. Konečně až se snažil ten okamžik co nejvíc oddálit, nebylo vyhnutí, musel jsem oznámit její svatbu. Jenomže to pořád bylo málo, že mi chtějí stále víc, víc. Ano, já to můžu naprosto rozumět. A něco vám udělalo čáru přes rozpočet, že? Když jsem se minulý týden vrátil večer domů, padla mi moje žena kolem krku šílená radostí v ruce telegram. Po 20 letech náš syn oznamoval, že se vrací domů. Promiňte, ale teď tomu nějak nerozumím. Co jste k čertu tím telegramem sledoval? Já? Nic. To se do toho vložil život. Ten telegram byl totiž pravý. Od vašeho syna? Mého syna. Před 8 dny nastoupil na loď Saturn. Tak teď to začíná být zajímavé. Dovedete si představit, jak ty jsem tyto dny a noci šílel hrůzou při pomyšlení, že se nám je tato loď říká. Nic mi neříkejte, ta lež se musí zachránit. Jak to uděláme, ještě nevím, ale chystá tu zasuneme nějakou léčku a víte klidně, váš syn se k vám nedostane. O to jste mě chtěl požádat, ne? Ale ne. Příjezdu mého syna už vůbec není třeba zabraňovat. Nic se nemusí vymýšlet. Vy jste nečetl včera večer noviny. Ne. Loď Saturnia se s celou posádkou. Mrtev? Je to smutné, ale je to řešení. Ví to vaše paní? To se v žádném případě nesmí dovědět. Nechal jsem odstranit všechny noviny. Přestřel jsem telefon. Ta zpráva se k ní nedostane. Dovedete si představit, co by se mohlo stát, když celé léta čeká na ten jeden jediný šťastný okamžik. Až nastane, zjistí, že je prázdný a černý jako ty ostatní. Promiňte, ale jak vám v této situaci mohu pomoct já? Proti mnoha zem se nám podařilo vymyslet úmyslné triky, ale proti smrti jsme bohužel zatím nevymysleli nic. Tak je možné, že jste to ještě nepochopil. Je třeba přece zachránit toho syna, kterého znám moje žena z dopisů. Toho, který rozdává radost a pochopení. To jedině ten je pro ní pravý a ten musí přijet. Okamžik. Nemyslíte si snad, že já bych měl dělat vašeho syna? Proč ne? Už jste přece dokázal horší věci. No ale je tady určitý malý problém. Mám svůj vlastní obličej, své oči, svůj hlas. Naštěstí za celých 20 let neposlal fotografii. A pak za 20 let se přece člověk změní. A navíc i způsobem chůze, i svým temperamentem se mu velmi podobáte. Řekl bych, že i oči máte stejné. A co to jste rozkotání lodi? Tu loď mohl třeba zmeškat, anebo třeba zítra může přiletět letadlem. Dobře. Dejme tomu, že bychom i tohle to dokázali. Dejme tomu, že jsem přijel, že už jsem ve vašem domě, že máme za sebou první přivítání, ale co dál?
Cizí život se dá zastoupit na určitou chvíli, ale na stálo to nejde. Ale tolik bych já přece ani po vás nežádal. Stačilo by třeba jeden týden, nebo několik dnů, třeba jenom jednu jedinou noc. Ne, neříkejte mi, že to nejde, jinak by všechny vaše teorie byla lež. Pak můžete té ženě odepřít jednu šťastnou hodinu v jejím životě. Hodinu, která bude třeba její poslední. Ne, uklidněte se, prosím. Já jsem neřekl, že to udělám, ale také jsem to ještě neodnikl. Já si to jenom chvilinku rozmyslím. A víte, že se mi to začíná strašně líbit? Opravdu? Ano, tak jsme dohodnuti. Děkuji vám. To s tou univerzitou bude jednoduché. Co se týče těch cest, to půjde také. Ale je tady určitý problém. Proč jste musel zrovna Čertu nechat svého syna vystudovat architekturu? Já z matematiky nerozumím vůbec ničemu. Ale moje žena přece taky ne. A potom, proč jste to nechal oženit? Svobodný muž má všechno daleko jednodušší. Nemohli bychom se nechat rozvést. Tak to je velmi nebezpečné. Na to má moje žena velmi přísné názory. A co kdybych tu cestu konal sám? Jak by se to dalo vysvětlit? Něco už by se našlo. Třeba rodinné komplikace. Ta dívka rodinu nemá. Otec, poslední členy rodiny se loni zabil na hodu. Tak abychom jí mohli zorganizovat nějakou tu nehodu nebo nemoc. No a on, tak zamilovaný manžel, že by dechal doma samotnou. Co vám říkal, že z té jeho ženy nás ještě bude bolet hlava. Jed malou vlasa. Ne, plavovlasá. Tím hůř. Plavovlasá, zamilovaná, sirotek. Okamžik, už to mám. Helena, můžete se hned přijít? Všiml jste si té dívky, která se přišla před chvíli s vámi? Ano. Co myslíte? Hodila by se na to? No výborně, ideální typ. Děkuji vám. Ano, Heleno, mám pro vás náhodný úkol. Připravíte zavazadla pro tu slečnu, která jsem před chvíli přišla. 10 šaty vycházkové, 6 sportovní, 3 večerní. Nějaké fotografie, pozadí sníh, jedová lidlička. A na kufrech nápis. Hotel Ontario, Halifax, Kanada. Cože, ta slečna pojede do Kanady? Naopak. Ta se z Kanady vrátí. A žádná slečna. Je mi ctí představit vám otce jejího manžela. Já viděla, že... Jde to pro úpět na mě, kasně v kamu. Periso!
Šimic se vracíval ze školy a volal: Maminko, ty oříškové s medem. A vy si myslíte, že muž, který staví 30-patrové domy, si vzpomene na takové maličkosti? A proč ne? Když to na ně pamatuju já, mě přeci uběhlo stejně let jako mě. Člověk doma vyrostl, že to rozumí. Víte, v tom je rozdíl. Vy jste pěkně tady doma v klidu. A on někde v dálce má úplně jiné starosti. Pravda. Co se za to pomohlo změnit? Možná, že bude mít unavenější oči a prsnější hlas? No ale proto přece nepřestal být mým chlapcem. A nemohl by být tak, aby se mi nevyšel do náruče. Jenže to vy nemůžete pochopit, běžte si po své práci. Tiše? Vy jste šla s tím? Ne, to jenom víte, kouká za hradu. Člověk musí být hodně silný, aby vydržel takovou radost. Kdyby to bylo něco zlého, tak na to už jsem zvyká. Manuel, prosím vás, podejte mi trochu vody. A nemám zavolat Perisu, aby vám podala léky? Aha, to je to. Já bych jsem skoncovala. Mě teď uzdraví jenom jeden lék. A ten dá Bůh brzy dostane. O kolik je hodin? Ještě je brzy. Ale ty poslední minuty jsou dlouhé, že? Ale už jsou tu mé věma. Už patřím jenom jemu. Myslíš, že jste tu nic? To byl vítr. Ale už mám se každou chvíli. Manueli, chybí mi dřevo, zaběhni prosím tě do kůlny. Přiškové řezy se vám ale podařili. Bude pan Mauricio vychutnat. Jaká asi bude ona? A kdo? Izabel, jeho žena. No a co pak o ní, kdo by se nepsal? Ale to víte, zamilovaně vidí všechno jinak. Snad na ní nežádíte. A víte, že asi ano. To se s ním člověk tykla, stará se o něj každý den a pak si najednou přijde nějaká cizí žena a odvede ho jenom proto, že jemu se zalíbila. Tiše? No ano, teď ano! Paní už jsou tady. Půjdu otevřít, anebo mám radši zůstat s vámi. Ne, ještě otevřít. Maminko, otevřte, nebo tam skočím oknem. Pořád stejný, hlavně, že tam vždycky. Maminko. Je to 20 let, maminko, vždyť to je celý věk. Ukáž. Máš to jiné vlasy. A oči, máš jiné oči, ale pořád stejně jste. Ukáž, nesmí se na mě. Oči má. Ano. Pořád je víc, tak vlasy. Kterou jsem chrále. Maminko. Maminko. Ne, ne, slzy ne. Těch snad už bylo dost, ne. A půjď trošku na stěch, ať se Maminko. No, blanší, lepší je. Mauricio přece nepřijel sám. Promiňte, promiňte. Tady máš svou krásnou nepřítelkyni. Nepřítelkyni? Proč? Myslíš, že se to z těch tvých dopisů nepoznalo? Kdo bude tou vetřelkyní, jež mě oloubí o to, co je mé? Tak tady je ta vetřelkyně. Plavovlasá Izabel. Neposlouchejte ho. Ale vždyť já znám. Ne, ne, tak ne. Můžu ti odejmout. Nevadí ti stíhne do prvního okamžiku vítá. Bude to také jednodušší. Naopak jsem vám za to nesmírně vděčná. Co na ní hledáš? Má jasné, klidné oči. A neumějí lhát. Tak když se na tebe jednou podívá, už ti řekla všechno. Promiňte, šofér se ptá, jestli si vrátíte do kanálu. Ne, dnes ne. Kdy tam postačí naše příruční zavazenou? Ano, děkuji. Tady pomáhá. Konečně. Tady se nic nezměnilo, ale na starých domech se poznají roky jako na dní. Kdyby se ti tady Izabel? Já jsem mi sloužila tady domy. Já jsem po takovém domě vždycky nesmírně toužila. A chceš si o tohle domě? To nebude zapotřebí. My jsme o něm tolikrát mluvili, že by ho Izabel mohla projít. Křížem krážem se zavřeli na očima. Pravdu. Skoro. Tady? Tady je kuchyň s tajnými schody do jiného sklepa.
Tam vzadu je tatínková pracovna s ořechovým nábytkem a s knihovnou až do stropu. Tady nahoře je velký sál. Ano, pokračuj. A na druhé straně nad knihovnou, tam je pokoj studenta Mauricia. Spali se na druhou věcí v okně. Mauricio mi o tom tolikrát vyprávěl. A vždycky říkával, až se zase jednou vrátil domů, chtěl bych se popravit, když se s tím to vidíš, Fernando, vidíš, jak je dobře, že jsme to větek nedali učísnout. Pojď se vidíte. Bůh ti žádný. Mami, ale prosím tě, snad teďka zase nezačneš plakat ty. Maminko, nevšimej si toho. Izabel je celá rozcitlivěla. Slyšela jsi, že vždycky sníhala o takovém domě. No a bude ho mít. Co pak není její muž architekt? Ale staré domy neděláme my architekty. To dělá čas. Tak to nevadí, ty uděláš nejšek a Izabel se postará o hliček, že? Slibuješ? Slibuji. No a co ty? Když se udělá slib, tak se budu měl vtečit. Možná, že Izabel ti zvyky nezná, víš? Ale znám, tak jim znám. Díky. No, takhle? No. Pokud vím, tak jste spolu tři roky. Ano, teď to budou tři roky. Přesně 6. října to budou tři roky. Ano, 6. října, maminko. A to se po třech letech líbáte jen takhle. Vidíte to? To je ta její zpropadená blahost. Co jsem ti říkal? No tak smlouva debíky byla spečetěna, že co kdybychom teď mysleli na něco jiného? Třeba na jídlo, určitě máte po cestě hlad. Meliso? Ne, na lodi se nedělá nic jiného, než se pořád jenom jít. Jíst nebudeme, opravdu ne. A já bych se chtěla trochu přivlédnout. Ale Felisa se spolu, že říkala tak práci. Ne, maminko. Ne, maminko, opravdu dneska večer nic jíst nebudeme. Ale jednu věc mi nesmíš odmítnout. Pamatuješ, že se zvracíval ze školy a volal? Ne. Po Hříškové řezi jsme dali. Ano, vidíte, Feliso, ale jste říkala, že jsou to maličkosti. Ale nevím, jak to zdroby, ani říct jednou za tím pochatu ne. Teď ne? Ano, teď je ne. Ano, paní. Izabel, pojď, jak ti zatím ukáže váš pokoj. A uvidím, jestli mi dáš za pravdu. A chtěl bych vám maminu nedat za pravdu. Ale představ si, tak bych vám chtěl dát rozdělené ložnice. Pojď mi to uděláme postavit. Ano. Ano, postavit. Tak, jaké to bylo? Byl jste úžasný. Máte v sobě tolik energie. No teď je úplně jiná. Je jako vyměněná. Děkuji vám, pane. Z celého srdce vám děkuji. Nikdy vám nebudu moc odplatit to, co jste pro můj dům udělal. Mně samotnému se to také ohromně líbí. Víte, to, když jsem v podstatě umělec a nic mě nemůže nadchnout víc, než když je třeba překonávat překážky. Jediné, čeho lituji, je, že od této chvíle bude všechno až příliš snadné. Si tedy myslíte, že to nejhorší už máme za sebou? Určitě. Nebezpečné bylo to první setkání. Kdyby při tom prvním oběti nevypadal dojatě a nechali na sebe hledět bez stopy pohnutí, tak by bylo všechno ztraceno. A proto jsem jich k sobě přitiskl tak silně, až se rozplakala. Oči zalité slzami a 20 let podloučení, to dělá divy. No, konec konců, od vás mě to vůbec nepřekvapuje. Vy jste na to vlastně zvyklí, ale ona, vždyť je přece úplná začátečnice. A chovala se přímo vláč. Není špatná, má to let. Nejpůsobější, působnější byla ta scéna, jak si vybavovala vzpomín. No řeknu vám, mě samotnému, ať jsem vám vlastnoručně ty plány kreslil, běhám rád po těch. Až do té chvíle bylo všechno v pořádku, ale pak ten pláč, když se vrhla mamince do náručí. Co máte na mysli? Ten pláč se vám nezdál opravdový? Právě, že byl až příliš opravdový. A to je na tom to špatné. Víte, už je člověk nikdy neví. Připravíte si s nimi scénu, do nejmenších podrobností ji promyslíte. A pak v nejnevhodnějším okamžiku vám pomíchají srdce se řemeslem a všechno se zhatí. Chápu vás. Je to pro ní takové nové, že? A ona se chová, ale velice spontánně. Mohla by se prozajet, aniž by chtěla. A k tomu ta matčina paměť. Čím méně necháme spolu pohromadě, tím lépe. A co chcete dělat teď?
Co se při takových příležitostech dělá? Večera, rodinná beseda, průjemné vzpomínky, cesty. Hlavně zaříďte, aby ta beseda netrvala příliš dlouho. No a po tom prvním večeru už nebude hrozit žádné nebezpečí. A nezapomněl jste nějaké údaje? Tak tyhle obavy pusťte z hlavy. Když se lže paměť, nastoupí fantazie. No a po tom prvním večeru už nebude hrozit žádné nebezpečí. Ticho. Sama Evženie? Sama. Prosím. A jak se cítí? No, je skutečně roztomilá. Zaujaly mě na nich dvě věci. Dvě? Jen dvě? Víc ne? A která je ta první? Tak povídej. No, ty, že tak dobře mluví španělsky. To ona nepochází z anglické rodiny. Ale já ti to vysvětlím. Její rodiče jsou Angličané, ale dědeček, jeden její dědeček je Španěl. Aha. No, tak je to tedy jasné. Je to zkrátka, víš, řeč jejího dětství, jazyk pohádek, víš? Jaké pak dětství? Jaké pak pohádky? Pro zamilovanou ženu je nejdůležitější jazyk manželů, a to se mi na ní líbí. To si řekla moc hezky, malinko. A ta druhá věc? To je něco, co má jen málo žen. Má hezčí pohled než oči, všiml si z toho. Říkal jsem si, že je něco zvláštního, ale stále jsem jaksi nevěděl, co to je. No, tak nauč se znát to, co tu patří. Už jsi s ním mluvil? Já o čem? Já jsem věděla, že nebudeš mít odvahu. Co pak, já bych tady jistý. Ale jenom taková věc, víš, co jsem se tím nikdy v dopisech neodvážila napsat. Tenkrát, když jsi opět odešel, tak jinak nevěděl, co dělá. Ale no tak, Evženie, prosím tě, dost těch smutných vzpomínek. No, naštěstí jsi našel správnou cestu. Ale tatínek tě každý večer prosil za odpuštění, já to vím. Udělal jenom to, co bylo zapotřebí. Byla to jeho ruka, která ze mě během jediné noci udělala muže. A já ti za to děkuju, tatínku. Jsou trochu moc propečené, ale krásně voní. Isabel, už jsou tady ty ožičko ve vězi. Já jsem se o něj netušila, ale ty mě měl jít právě. Ten první je pro tebe. Nebude si ano. Tak co, chutná jídlí? Jsou výborné. Výborné, to je slabé slovo, na to by se muselo vymyslet nějaké úplně nové. Co jsem ti říkal? No, já si pravdu jako vždycky. A u vás takové věci nejsou? U nás, maminko, u nás je všechno. U nás jsou celé medové továrny, dokonce ořechové lesy a taky miliony domů s maminkami. Ale takhle hezky pohromadě to je tady. Ale ty jsi pohromadě. Ano, máme tady staré burgundské. Hej, co? Ne, burgundské ne, toho máme dost. Neměli byste to staré domácí, které maminka vždycky vyráběla z rozumého možka pomerančové kůry? Máte sladké? Je, samozřejmě. Už ono to ani není, je to spíš takový dánský rýchel. Ale hodně, že uvidíš. Ženě, a ty se taky napiješ. Ano, a ty se na mě vůbec nezlobíš. Jakou má barvu? Děkuji. Tak. Na nejvásnější věc věčivoji. A na tvou vlastní zápěr. Ale všichni druží pod maminčenou střechou si musí přijít. Všichni jsou jedna rodina. Tady jsou. Manueli! Manueli! Pojďte si s námi přijít. Po ránu to řeže do páří jako muž.
co vy tady víte o zimě? Mě na těch Izabel řekne, jaké je to koupat se v bystřinách s jenou bílou jako si. V bílých bystřinách již lososi bez televizka proudu. Ale to znám. To je tam, jak jste cestovali do San Lorenza, že? Tam někdy si běžel do dovolení, nepamatili jste na to? Ano, tam to bylo. Já bych tak chtěla, abys mě o tom vypravoval. O našem výletě k Velkým jezeru? Tak poslouchej. Představ si. Sami ta žena, 14 psi se rovnička. To vidíš starou jelenu. A v pozadí 5 velkých jezer. Moře sladké vody. A kolem nich vysokánské hory jejich hřebeniční až do nebe. Což je? Nádhera. Co pak kolem 5 velkých jezer jsou nějaké hory? Ale maminko, Mauricio, teď ve svém nadšení vždycky trochu přihání. A potom těm běžně říkává hory. Ano. Nedávno jsme viděli na výletě divokou kočku na stromě a Mauricio týden mluvil o tygrových vlastách. Ano, chtěl jsem říct si vlastně pahorky, že Nové Skotsko, což je samá rovina, tam nějaký kopec vypadá hned jako hora. Ano, ale co má co Nové Skotsko, které je na východě? Co společného s 5 velkými jezery, které jsou na druhém konci světa? Že by to bylo na východě? No, protože se mi se mnou nevyžádá. Já jsem všechny vaše cesty sledovala v Tatínkově atlase. Ale Evženie, no tak Kanada je přece veliká země, že? Obrovská země, do ještě jednu skleničku, že? Ano, mě taky. A co tvoje práce? Jaká? Jako, no. Co bude Mauricio stavět, že? Ano, ano. No, velké budovy, ohromné hotely a tak, že? Ano. A postavil jsi už nějaký kostel? Ne, já se zabývám jenom civilní městskou architekturou. Kostely nestavím, ty ne. Ale to je škoda. Mně by se moc líbilo, kdyby se rozluštil ten problém gotických katedrál. Jedna třetina kamene, 2/3 skla, víš to? Mě dalo hodně práce. Ty jsi taky studovala architekturu? No tak, moc jsem tomu nerozuměla. Ale bylo to něco, jako kdybych tě doprovázela na zkoušky. A věřil bych, že jsi některé definice pamatuju dodnes? Třeba sferická kopule zavěšená mezi 4 zaoblenými trojúhelníky se rovná, má úměr rovnající se půdorysu úhlopříčky čtverce. Co na mě tak koukáš? Není to tak dobře? Je to tak dobře? No, to se ptáš mě? No, ještě jednu skleničku, že? Ještě. Je taky. Ale tobě už ne, Evženie. Když nestudí stop do hlad tvůj syn, prosím. Ale na to domácí víno pozor. Fernando, dneska trošinku, jenom víno no, tak, máte zpečet. Tak. No. Teda. Sferická kopule zavěšená mezi 4 zaoblenými trojúhelníky. A ty jsi úžasná, mami. A ty bys měl být. Kdyby jsi začal studovat medicínu, tak já bych se pustila do mikrobu. Ne, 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 já vím, že ne. Muži mají stavět domy. A ženy je mají zabudovat, že? Tak ať je architektura. Ať je. Maminko, nebylo to, že zavázeš vodě. Otec se odpočínal. Spát dnešní noc, ale kde spát? Dneska mě nedostane ani kanadská jízdní policie. Dej si dáme to hodně. Já jsem se moc těšila, že mi zahraješ tu krásnou perskou baladu. My heart is waiting for you. Hello? My heart is waiting for you. Není to tak dobře anglicky? Yes, yes. Tu baladu mám se všichni nejradši. Ty jsi přeci hrála, když jste se znovu všichni seznámili. Yes? Ano, umíš hrát na piano? Na velkou hrát. Ženě, je blázně, teď je na hodbuď pozdě, ale je. Ne, maminko, dneska opravdu ne. Izabel je příliš unavená po cestě. No ale u dvoje na unavu nejlepší lék. K pianu, drahušku, k pianu. Ne, dneska opravdu ne. A proč ne dnes? Možná, že ti to bude připadat jako pomoda, ale... Vždycky, když Izabel hraje tohle tu baladu, tak se něco ošklivého stalo. Ale co jsem říkal? Co se ti stalo? Chtěla jsem si jim kousit toho, že to ještě bude zahrát, co mě je šikovná. Ale stačí ten likér a karty smítně.
Bolí tě to? Jenom trošičku. Jenom mě mrzí, maminko, že teď nemůžu vám zahrát tu baladu. Tak já počkám. A Fernando, vy mi pojď ještě trošku na ní. Po. No tak, nevšený je. Jenom poslední, opravdu. A maminko, co je maminko? No, no tak, no. Jako by si jenom zaručila hlava. Do postele. Pojďte, maminko, já vás dobrou nic není, budu přejít za... Jděte si na čele, no, maminko. Zítra budeme pokračovat, pojďte. Pojďte, já vás to probudím. Pojďte, máte učičku. Jste si zvyklí přes paní číst, když jde k něho, chceš nějakou knihu? Ano. Něco o architektuře a Haku Kanady. To už to je všechno. Dobrou noc, maminko. Dobrou noc. Konečně to skončilo. Když by to bylo u konce už na víc. Ta paní je opravdu nebezpečná, ona má neuvěřitelnou paměť. Co víš, jim taky na nic jiné nemyslela. Co by se s tou ubohou ženou asi stalo, kdy najdou poznala, jaká je opravdová pravda. To záleží jenom na nás. Jednou jsme do toho vpluli a narádat je pozdě. A zítra ta fraška začne znovu. Jak dlouho to potrvá? Už jenom pár dní. Pak přijde falešný telegram, který nás naléhavě odvolá zpátky a tady zůstane vzpomínka na celý život. Prostě víte, do koho dal novici. Já už dál nemůžu, já se pravdu úplně vyřízená. To máš takový strach? Ano, mám strach, oni mám strach. To, co děláme, je ty krásné, když já ji vidím, jak ona je nám oddaná, jak je šťastná, jako malá holčička. Já musela jsem se hodně ovládat, aby mě začala křičet a prosit mě za odpuštění. Je to příliš krutá hra, Mauricio. To je to, čeho jsem se obával. Do hry jsem vložil srdce, tak takhle bychom se daleko nedostali. Já jsem přece udělala, co bylo v mých silách. Nebylo to tak správně? Zpočátku ano. Ta plachost při příjezdu, ta scéna, když si vyvolávala vzpomínky, to bylo výborné. Ale pak, ten pláč, když se zvrhla mamince do náruče. Ale já už jsem dál nemohla. Já přece taky vím, co tady pořád. Já už sama čeká a čeká. Ale to se hned od začátku musí vzít za správný konec, slečno. Umění se nedělá tím. Co tam byste ani na chvíli nepocítil to jezdí? Opravdové rozrušení není nikdy umění. Například, všimla jsi, s jakou chutí jsem jedl ty oříškové řezy s medem? No a jestli něco opravdu nesnáším, tak to jsou právě oříšky a med. Tomu já říkám umění. Tobě chutnali? Výborně. Každý hod máme jiné gusto. A to teda zeměli vlastně, jste poprvé stačilo. To bylo taky jenom takové. Ale to je přece elementární prostředek, který zná každý divadelní šmíra. A to dlouhé tiché obětičí, které si nakonec rozplakala? To bylo všechno předem vypočítáno. Člověk už vidí, když má oči zalité slzami. Už chápeš? Ano. Ano, už ano. Vidím, že se ještě budu muset hodně učit. Dost, ale ty to zvládneš, Izabel. Prosím, pořád, ještě říkáte Izabel, když jsem Marta. Tady ti tak říkat nebudu. Nezapomínej, že žijeme cizí životy, ale ty své musíme zapomenout. Byl bys ten zmatek. Dobře. Tak mi řekněte, jaké chvíli jsem dnes udělala, aby mě mohla zítra napravit. Tak předně ten polibek. Vlastně ty dva polibky. Ten první byl až příliš... Merci. Ano, bratrský. 3 roky manželství není dost dlouhá doba na takových let. Zatímco ten druhý polibek. Ten druhý polibek to také nebyl polibek po 3 letech manželství. Zdal se vám příliš vášný? Ano, příliš. Opravdové umění vyžaduje správnou míru všeho. Promiňte, už se to nebude opakovat. To doufám. A za druhé, nikdy mi nevykej, nezapomínej, že jsem tvůj manžel. Ani když jsme sami. Víš, co dělají inteligentní milenci, když musí svůj vztah tajit? Vykají si při důvěrnostech, protože musí žít ve společnosti a tak je to pro ně jednodušší. A my musíme dělat přesně to též, jenže právě naopak. My si musíme při každé příležitosti tykat. Promiň, to jsem se neuvědomila. A co uděláme s tím jazykem? S jakým jazykem? S mým jazykem, angličtinou. No,
budeš se muset snažit. No yes, yes, yes. Ty si děláš legraci? Ze svého ředitá? To bych přece by jo, neodpustí tam jeden za tebe studiu, že? Ne, ironii ne. S tebou se něco stalo, Izabel. Ty se od jisté chvíli díváš na mě úplně jinak. Ty jsi úplně změněná. A nejsi to spíš tím, kdo se teď dáš vyknění, že? Řekni ty si opravdu myslíš, že umění je víc než život? Určitě. Všimla jsi například toho palisandru v zahradě? Je krásný, když kvete a dává stín. Ale zítra, až umře, tiše vás. Tak jak to stromy dělají. Už si na něho nikdo ani nespomene. Zatímco kdyby ho nakreslil velký umělec, žil by věčně. Chceš ještě něco vidět? Proč? Okamžik ještě. Až dosud jsem ti jenom vytýkal chyby, teď by bylo na místě, abych tě také pochválil za tvoji obratnost. Pochválil jsem, nedělo všechno tak úplně zlé, co jsem udělala? Ne, opravdu ne, ale jedna věc byla daleko lepší než všechny ostatní. Ten tvůj trik s tím nožem, abys nemusela hrát na piano. To s tou poraněnou rukou jsem udělala dobře, říkáš? Ani já bych to neudělala líp. Jen mi řekni jednu věc. Čím jsi namalovala tu krev na ruku? Rtěnkou? Ano, rtěnkou. To tady klobouk dolů. Co se ti stalo? Ale nic, to jsou jenom nevyneší, jestli to... Děkáš? Ale vždy ty jsi tu ruku poranila doopravdy. Nic lepšího mi nenapadlo, Mavicie. Lež se musí vymyslet. Ale pravda, ta naopak bývá velký. Dobrou noc, Mavic. Neurazí se, když ti ještě něco řeknu? Ne. Vkládáš do té hry příliš vlastního srdce. Nikdy z tebe nebude velká umělkyně. Děkuji. Je dobře, že mi to říkáš ještě teď večer. A ty se také neurazíš, když teď zase prostě já řeknu něco tobě, že? Ne, jak to bylo. Kdyby jednoho dne měli ze světa zmizet všechny stromy, až na jeden. Já bych si přála, aby to byl právě ten palisán. Nemáš to za to večer. Ne. Dobrou noc, Fox. Dobrou noc, Marto. Ty za mnou. Ano, pochopil jsem. Tady je všechno v pořádku. V počátku se zase staly nějaké chyby, ale taky bylo všechno v pořádku. Maminka je kouzelná. Kdyby si člověk mohl vybrat, tak bych chtěl jenom jít. Izabel, ta je šťastná a dělá pokroky ze mě. Z ní bude báječná spolupracovnice. Ale je třeba stále pochopit. Připravte mi na zítřek telegram s tímto textem. Oficiálně schválen projekt 20 domků. Okamžitá přítomnost večer. A zavěďte, aby přišel brzy ráno. Na odpoledne a violetenky. To je všechno. Zítra na shledanou. A díky hodně. Ne. Tomu máme nemohli.
nemám snad na to, že bych číhala někde za dveřmi, abych se dozvěděla pravdu. Tak kde je Izabel? Zaleva květiny za dveřmi. Zavolujte mě. Paní, rozmyslete si to. Říkám, abyste mě zavolala. Paní Izabel. Izabel. Kde? Nechte nás tady usamit. Mauricio a já se nemáme rádi. No, přede mnou až příliš. Ale fakt, včera jsem vás pozorovala, když jsme tu. Mauricio seděl v křesle, musel si na své záležitosti. Ty jsi stála u okna a zamýšlení nepláčel. Ani slovo, ani pohled, nic. Když si pila ten čaj, byl úplně studený. Ale to mlčení přece vůbec nic neznamená, maminko. Je spousta příležitostí a možností, jak muž a žena mohou trávit společné chvíle. Mohla byste to přisáhnout, že jsi skutečně šťastný. Ale kdo se mi na to ptáte? Já nevím. Mezi vámi je něco zvláštního. Ty mi v jeho přítomnosti připadáš taková zakřiknutá. Jako by to byl on, kdo poručí. A je láska skutečná. Pak neporučí nikdo, oba poslouchají. Ale Mauricio, on mě všem tolik převyšuje. On nemusí poručit, mně stačí, že ho mohu poslouchat. Ale to je chyba, že takhle uvažuješ. Podívej, o lásce se říká, že je jako čínská rikša. Ten jeden si uvnitř, pohodlný, v teploučku. A ten druhý to už utáhne. A mně tady připadá, že tu vaši rikšu utáhneš. Co na tom, když to, co je uvnitřeno? Když by ten nápad byl ještě těžší a cesta ještě tvrdší, abych si cíleně zasloužila to, co je uvnitř. Proč tohle říkáš? Ty mluvíš o své manželovi, jako by nebyl tvůj, jako by si ho teprve musela získávat. To asi proto, maminko, že vy vůbec netušíte, co pro mě víc znamená. Víte, je to víc než láska. Kde byste se poznali? Mauricio ke mně přišel. Já jsem byla hrozně zoufala, chtěla jsem se zvědčila. A on mi podal kytící růži. A jediné jeho slovo mi najednou vrátilo, všechno to, co jsem dávno považovala za ztracené. A já jsem v té chvíli věděla, že jsem navždy jeho. Navždy. Kdyby už jen z dálky, kdyby se na mě nikdy nepodíval.
Mauricio poprvé řekl drahoušku. Tak to nebylo slovo. To bylo něco tak živoucí, něco, co proniklo celou bytostí. Až se mi z toho roztřásla kolena. Co na tom, když se teď Mauricio na můj chvíli nedívá? Já vím, že to bylo. A jsem šťastná, Mauricio. Pokud jsem opravdu šťastná. Šťastná, už jsem. Ale neodpávě. No tak, Izabel. Já už se v tom teďka odpávím. Ještě před chvilkou jsem si myslela, že ho miluješ málo a teď si zase myslím, že ho miluješ až moc. Jemu budu ale vůbec nic neřeknout, a ty budeš zase jeho milá mladá žena. A ať to ričuká hned on, od toho je muž. Co pak? Důvěrnosti mezi tchýní a snachou? To je pro manžela vždycky zlé. A proč si myslíš, že jsme hovořili o tobě? Co pak není spousta zajímavějších téma? Samozřejmě. Daleko zajímavější. No, tak o čem se spolu mluví? Ale to je takové ženské záležitosti, víš? Já jsem si to hned myslel. Ošatek, určitě ošatek, že? Ano, i když můžu tak inteligentní jako ty by občas neškutili, kdyby se stoupili ve svých výšin na obličeji jeho zem. Co pak? Izabel si na mě stěžovat? Ale kde to má? No, to má. Vyprávěla jsem na nic, já jsem se bude smírně šťastná. A proto si to vyplakala? No víš, některé ženy jsou šťastné takovým zvláštním způsobem. Nezapomeň, že to vypadá všechno rovnou dobrý. A měl by si na ní být trochu hodnější a nenechávat pořád tak samotnou. Teď už jsme na to dvě. A tady něco máš, kdybys to potřeboval. Co to je? No, něco proti komárům. Proti jakým komárům? Proti těm, které jsem si musela vymyslet. Dnes ráno ti totiž Karista viděla, jak spíš v hostinském pokoji. To jsem si vymyslel. Jedno člověk zapomene zamknout a už. Žádné obavy všechny, na to jste v pořádku. Opravdu? Nerobili to lidé na hlavu? Vedle tebe se člověk naučil hlát na prostou přirozenost. To je velice delikátní způsob, jak člověku říct, že je podobný. Ne, že je... Že je vynalézavý. To byla profesionální chvála. To byly zase nervy, že? Člověk se zvykne na všechny. No. Naštěstí už to nebude dlouho trvat. Máme tady velkou novinu. Zítra, bez jeden brzy ráno, dostaneme telegram a odpoledne dvě letenky. To znamená, že už po co pojedeme? Ano. Helena se o všechno postará. A to je tam velká novina? Tobě se to zdá málo. Konec toho věšenu napětí. Teď už jen poslední hodiná beseda, rozloučení plné slibu. A budeš volná jako pták. Poslání splněno. Ty nejsi ráda. Ale ano, jsem ráda, jistě. No, jak se tváříš, tak na to nic nevypadáš. Jenom se mi trochu sebřelo srdce, to je všechno. A co jsi myslela, že tady zůstaneme věčně? Sama si říkala, že to je tíže, že to je na tvoje síly. Ale ano, zpočátku to tak skutečně bylo a nikdo si neumí představit, co mě to stálo z síla, abych se do toho všeho dostala. Teď se zase uvidí, co mě to bude stát síl, abych se z toho všeho dostala. Takže už zítra. Ano. A nemohla by to aspoň ještě jeden ten počkat na věci. Ale proč? Všechno, co se pro tu ženu dalo udělat, se už udělala. Ale tentokrát ne kvůli ní, ale kvůli mě, víš. Potřebovala bych si na tu myšlenku trochu zvyknout. Já tě dosmím čím dál tím mít. Zpočátku jsem ti dal jeden z nejtěžších úkolů. Vzala mě zase obdivuhodnou samozřejmostí. Chovala se skutečně jako novomanželka. A teď, když spadne oko, na se začneš třást? Já nevím, asi mám strach z toho, čemu ty říkáš velká závěrečná scéna. Z rozloučení. Ale to je přece vždycky to nejjednodušší. Trochu rozechvění, až budeme balit. Dlouhý pohled na dům, jako by zhladila všechny ty kouty. Ani není třeba slov. Občas tím něco vypadne z ruky, jako by náhodou. Taková věc, která v tichu spadne na zem, ta je vymluvnější než slovo. Co se na mě tak díváš? Opět, kdo je?
žádná ironie, já tě opravdu obdivuji. Obdivuji ten způsob, jakým vy snílkové dokážete opravdu jasně vidět pouze to, co je v dálce. Řekni mi, Mauricio, jakou barvu mají Felicie oči? Mavě olivovou. A jakou barvu mají moje oči? Tvoje? Nevykládej si to jako nevšimnost, ale já bych v tuhle chvíli nebyl schopen říct, jaké oči mám já sám. Jedno. Tak trochu jako Liskovi ožíš. Se za to jiskřičkou, když se smíš. S šedavým stínem, když mluvíš, že to myslíš na něco jiného. Není co odpouštět, Mauricio. A zítra, až mi přibalení jakoby náhodou něco vypadne z ruky, tak není opadu. Nebude to proto, že bych byla rozvedlá. Bude to jenom proto, že jsem měla dobré počítá. Děkuji vám. Jestli jsou to nový výferníco, dejte do mé pracovní. Ale neodpírejte je. Je to ta kniha, co jsi hledal? Poslední objevy archeolog. Ale ty mě teď vůbec nezajímavý. Já jsem udělal daleko senzačnější objev. Ano, jak? Po dlouhém kopání jsem totiž zjistil, že jsem dokonalý blbec. Izabel! Je tady pro pána návštěva. Teď, tuto dobu? Nikoho nečekám a pro nikoho nejsem doma. Roměla, no. Mám za sebou příliš dlouhou cestu na to, aby se přede mnou zavřeli tyhle dveře. Jakým právem takto vstupujete do mého domu? Tady se jděte pryč. Kdo jste? To jsem si za těch 20 roků tolik změnil. Mauricio. To už se divím. Co pak jste nedostali telegram ohlašující můj příjezd? Ale to přece není možné. Zatrhli asi s celou posádkou. A ty jsi neráno, když jsi to dozvěděl, víš? To je přirozený. Špinavá skvrna rodiny, daleko a navíc. Ale jak vidíš, není to tak. Pokud někdo vede takový život jako já, tak nikdy necestuje pod svým pravým jménem. Policajti bývají až příliš zvědaví. Tak dost, Mauricio. Proč jsi přišel? Ty nevíš? To třeba máš málo fantazie. Doufám aspoň, že nečekáš, že padnu na kolena a budu před tebou plakat na svým jazyku. O, tak to tedy rozhodně ne. Sledoval jsem celý tvůj život. A je mně jasné, co se dá od tebe očekávat. To mě těší. Aspoň si ušetřím zbytečný výklady a hlavně tobě. Mně? Co pak si nikdy necítil zodpovědnost za můj pitomej život? Za to, že se tomu mám posvětit tak daleko od domova. Než snaž se svalovat vinu na mě. Všechno, co zprováděl tam, dělal zkuší tady. Takže máš klidné svědomí. Dělal jsem jen to, co bylo nutné. Kdyby bylo třeba, udělám to znovu. A třeba tisíckrát. To by bylo asi týdoucí přání. Ale ten chlapeček minulý dob se nevím trochu odstříval a je trochu dražší. To má být hrozba. Pouze upozornění. Ze zkušenosti vím, že nikomu se cesta sama neotevře. Každý si musí prokrestit sám. A moje cesta vede právě dnes. Řekni mě, prosím tě, Mauricio, proč jsi vlastně přišel? Přišel jsem reklamovat své práva. Vždyť si všechno, ať si nejedné jediné noci připravil. Tady nechceš zůstat. No, ale buď klidné. To, čemu ty říkáš domov, to by bylo příliš nepohodlný pro nás pro oba. Tak co tedy zamýšlíš? Před chvíli jsem ti řekl, že jsi to pro všechno, na co bych měl nárok. Ale jsem rozumnej a spokojím se pouze v části. Zkrátka, potřebuju prachy, tatínku. Nic jiného se od tebe nedá očekávat. Kolik? Hodně. Mám vážně potíže, víš. S policií to nemá nic společného, s tím bych si věděl rady. Mám tohle rozhodný u přátel a to je horší. Vysvětlení po tobě nežádám. Kolik? 200 000. Zbláznil ses? Kde bych je vzal, co si myslíš? Že se opatřím. A nemusíš chodit daleko. Vlastně nemusíš chodit vůbec nikam. Tenhle dům má dvakrát větší cenu. Roda,
jako dům. Zrovna starého jsem měli lidi až příliš veliké. A ty bys byl schopen nás dva vyhodit na ulici? A ty mě před 20 roky nevyhodil. Ještě dnes slyším za bolku ti dveřma. Ještě dnes nepálí ve tváři ta facka, co mi dal. Od té doby se mě nikdo takhle neodváží hodit do tváře. Tohle ti teď leží na srdci, takže teď tomu konečně rozumím. Takže to nejsou jenom peníze. To je taky pomsta a zášť. O tom by se dalo diskutovat, ale já na to nemám čas. Potřebuji ty prachy, ne zítra, chápeš? Ani dnes, ani zítra, zkrátka nikdy. Kdyby si to rozmyslí, tatínku. Já vím, že už ti na mě dávno nezáleží. Ty máš ale čistý jméno, víš? Jak by se líbilo vidět svý jméno z neuctěných novinách a v policejních záznamech? Nemůžu tě dát! Kdybych chtěl. O tebe mě to nepřekvapuje. To by bylo vždycky za těžko o tebe šrajtofli. Ale ještě je tu někdo, kdo mě nenechá skončit na Lucerně, když mě může zachránit. Kde je matka? Ne, matku nechej! Požádám se, přátel. Seženu, co budu moct. Vem si šperky. Cené papíry. Nepřišel jsem ti žádat o možnu. Přicházím si pro to, co mi patří. A ty dobře víš, že matka by nebyla schopna mi to odepřít. Proč nechceš, aby si s ní promluvil? Poslouchej dobře, Mauricio. Moje matka o tobě nic neví. Ten bláznivý chlapec, který odsud odešel před 20 lety, ten je dnes pro ní šťastným mužem, který se vrací do domu svého dětství. Tak, poučnej příběh do čítanky. Uvědomuješ si, prosím tě, co všechno můžeš zkazit během jedné jediné minuty? Nemůžu ztrácet čas, Lohni. Neuhnu! Odsud si nehneš ani na krok! Já si nemyslíš, že na mě ještě jednou v životě můžeš stáhnout ruku? Oni ti říkám! Matko! Žádný křik. Že někdo odhodlá ke všemu tak takový. Pojďte se mnou z toho domů. Jdu na to, že to jste? Až potom. Ale těmi to věřuji se za chvíli vědět vaše matka. A jestli předtím řeknete jediné slovo, rozumíte jediné, tak... Ne, co? Tak vás zabiju. Ne, to je v pořádku. Ten pán to tady nezná a zabloudil. Pojďte, pane, ukážu vám cestu. Ani já, ani nikdo jiný.
jsem musela vědět, že tenhle okamžitě to musí přijít, tak proč mlčí? Co pak já za to můžu? Může za to čas, který je vždycky proti nám. Vzpomínáš si, když měla přijet loď, byla v tomhle domě každá minuta dlouhá jako stole. Pondělí, tady jsou pondělí, a to pondělí nálepší. A dnes, když už minulo to pondělí, i ty další dny, je tomu přesně naopak. Moje maminka vždycky říkává, jedny hodiny jsou na čekání a druhé na loučení. No a ty na čekání mají vždycky zpoždění. Děkuji vám, Rojsku. A za co děkujete? To byste se dopochopili. Když jste mluvila, když jste dokupně, já se to už sama zabavím. Je nějaká naděje, že se to urovná? Vůbec žádná. Co jsme mu mohli nabídnout od Mikla? Za chvíli se přijde a řekne svoje poslední slovo. A ty mu dovolíš, aby on vešel do tohoto domu? Bohužel je jeho. A na něho neplatí vůbec žádné důvody, žádné hrozby, o hrozbách ani nemluvě. Ten člověk je odhodlán ke všemu a neustoupí ani o krok. To znamená, že všechny naše práce během jedné jediné minuty má být nazmar a my si na to máme dívat se založenýma rukama. Máš pravdu, ale je to beznadějné. Tak tě nepoznávám, Rahucia. Když jsem tě slyšel mluvit poprvé, vypadal si jako zázračný krotitel, vybaven nějakou nově získanou magickou silou. Neexistovala jediná ošklivá věc, kterou ty by svou fantazii nedokázal proměnit v žert. Já jsem proto za tebou šla se zavřenýma očima. A teď před tvými dveřmi stojí pravda, která je tak obludná, že ji nelze přijmout ani prstem ne. A co mohu dělat? Když jsme před ním tu odhalili, tak on má všechny ty mufy v rukou. Teď nemusí o nic žádat. Teď může jenom vydírat. Je to beznadějné, Izabel, beznadějné. Přesto si myslím, Mauricio, že bys pro tento dům ještě mohl něco udělat a možná, že to nejdůležitější. Co? Běž a ty sám řekni mamince, jaká je pravda. Ale co tím získáme? Víš, je to jako když se sundává obva z rány. Ty to uděláš měštně, jemnýma rukama, ale on to všechno strhne najednou a bude to hrozně bolet. Ne, to nemohu, Izabel. To by nemělo žádnou cenu. Já se nemohu dívat do rány, kterou jsem pomohl otevřít a kterou neumím vyléčit. Pojďme co nejrychleji odsud. Ano, pryč. Do toho pohodlného života. Vymýšlet sny, které končí takovým probuzením. Ne, Mauricio, jdi si tam sám. Pro boha, ty tady chceš zůstat? Ježi, to bylo možné. Já ale nechci z jednoho falešného života s tebou odejít do života stejně falešného, jako je tento. A kam chceš tedy jít? Chceš se vrátit ke svému dřívějšímu životu? Ach, tobě se to zdá být neuvěřitelné. A vidíš to. Právě to je výsledek té lekce, kterou jsem tady dostala. Ano, můj pokoj byl chudý a byl těsně, ale já jsem nic nepotřebovala na ulici a byla to moje správná míra. V zimě mi tam okny pro ní prachovat, ale padly mi jako domácí šaty. A taky jsem neměla po okně hruže, ale pouze zaprášené pelargony, ale všechno to bylo moje, Mauricio, moje, rozumíš? Moje chudoba, moje právo, je moje. A ty se chceš vrátit do té bídy? To neuděláš. A kde mi v tom zabrání? Já. Nemám nic. Teď už tady není žádný učitel a žádný žák. A my dva budeme s tou poprvé mluvit jako rovný zelky. A já ti budu vyprávět svůj příběh. Spíš svůj sen. Sen, ve kterém ty, Mauricio, si mi během jednoho jediného dne dokázal dát všecko. Všecko, co jsem nikdy neměla. A já jsem ti uvěřila, já jsem ti opravdu uvěřila. Přirozeně jsem netušila, že jste jedna pouze okrašku. A příliš jsem si do všeho vžila, takže to, co mělo být pouze scénou, pro mě bylo skutečný domem. A když jsem vyslovovala slovo maminka, tak to nebylo slovo, které by vypisovala scénář. To bylo slovo, které šlo z nitra mé duše. Já jsem dokonce byla šťastná, když mě líbal můj nepravý manžel. Ten sen trval 7 dní. A tady máš jistě. Já už vím, že moje chudoba teď bude živější. Ale zároveň vím, že právě to je moje skutečná pravda. Já už nikdy nechci žít iluzi, abych se nemusela takto vrátit do skutečnosti. A odpust mi, jestli se tuto vůči tobě zabít nespravedlivě. Jenom jedno. Proč si stále ještě myslíš, že tenhle příběh je jenom tvůj? Nemohl by to být příběh nás obou? Co tím chceš říct? Že i já jsem potřeboval ten hledum, abych našel svoji pravdu. Ještě včera jsem nevěděl, jakou barvu mají moje oči. Co
Chceš, abych ti teď hned řekl, jaké oči máš každodenní hodinu? Jak se v nich mění světlo, když otevíráš okno, když se díváš do ohně? Když já přicházím, nebo když odcházím? Mám. Sedm dní si spala ve vašem pokoji. Nebyla sma, ale já jsem si zvykl na to cítit tvou přítomnost. Slyšet můj dech. A teď ho chci navždy vedle sebe. Marto! Už je tady. Počkej, nejde mě samotnou. Ale... Možná, že mi se teď podaří, to se nepodařilo v tobě. A není žádný strach, já popíš vám si teď do nás dalo. Dobře, bude na blízko. Co pak jste slepá, nebo to hrajete a schválně zavíráte oči? Co se mi tady
snažíte nám říct, že ten šťastný, veselý chlapec, který bydlí pod mojí střechou, že není můj syn a že můj opravdový syn, poslední kapka mé krve, tenhle obojí darbák, co tady stojí přede mnou, to jsi mi přišel říct, Mauricio? A to se splavil přes ten oceán, aby si zase byl staré ženě takovou ránu? A to už mi píší. To je opravdu už nízko. Tak dost. Takže i ty jsi byla do té frašky zasvěcená. Ne. Já jsem až do včerejšího večera o ničem nevěděl. Ale v tom okamžiku, když se tady objevil, jsem nejde otevřel oči. A pak už nedalo tak mi přemluvit takým za žádnou práci. Sama bych se spírala tomu věřit. Tak hrozné to bylo. Zbývala mi jediná naděje. Alespoň přede mnou se neodváží. A až do poslední chvíle jsem čekala na nějaké vlídné slovo, nebo náznak lítosti, nebo aspoň zaváhání. Něco, k čemu bych se mohla upnout, abych si mohla opustit. Ale ne. Rovnou si stále svýma špinama rukama do té rány. A zrovna tam je to nejvíc bolí. Ale mohl jsem mi to neudělat, matko. Potřebuju ty prachy, abych si zachránil svou vlastní kůži. Já to jsem znám. Že bych si tisíc peso s dvěma činži. Můj život byl ten můj. Ve svém lidem okou, co si bych ty peníze vydala. Já ve zbytečný práv. Ale ty tady čekáš. A mě hádáš pro záchranu té lepíné kůži, která z tobě nemá ani kapku mé krve. A to mě necháš cítlo na ulici jako psa. A není to snad tvůj zákon? Uvaži, nejde jenom o to, že mě mohou zabít. Taky se může stát, že budu muset zabít já. Na spásu své duše, Mauricio, už přestan. Jestli to by jenom trochu, odejdi z toho kodovu, teď je hned. Tak ty tady moje přítomnost? Ani o chvíli jde. Co pak nevidíš, jak mi ubývají síly a že nechci padnout před sebou? Ven. Bude to s vámi. Ven. Boha, Evženie, co pak jsem ti neříkal, že nad tebou zvítězí? Ale, říkáš, že ne. Tak lichá bolest už pominula. A ten šán, co se konec člověka omotává, na tebe se mi vyvolám. Na zdaří přátelé. Tím je to taky neslyšel, že? Ty jim to neřekneš. Prožila jsem s nimi nejkrásnější dny svého života. A teď pro ně můžu být se udělat já. Já mám. Všichni ženy tohoto domovou měli to člověka.
podaří i tobě. Destilovaná voda a stejné množství živiny. Nemám nikoho do toho. Já bych se chtěla vidět, že mám se.